Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem, prvním v letošním roce 2021, je pan docent Radim Valenčík. Pane docente, já vám přeji dobrý večer. Dobrý večer vám a všem posluchačům. Protože jsme se tady setkávali na vlnách Svobodného rádia po celý rok minulý, tak já bych rád, abyste zhodnotil z vašeho pohledu, co se ten minulý rok odehrálo dobrého, co se odehrálo špatného, jak to vypadá podle vás na té politické situaci. No a samozřejmě se zmíníme i o koronaviru, protože vím, že ho velice pečlivě sledujete. No, hodnotit události za celý loňský rok není jednoduché, ale já si pomůžu tím, co jsem zjistil, když jsem připravoval svý novoroční přání svým známým. A teď jsem nevěděl, jak ho vymyslet. A nakonec mě napadlo, že se podívám, co jsem přál v loňském roce. A to přání bylo velmi skromné. Totiž jsem si přál, aby jsme zaprvé ten rok přežili, to se splnilo, a za druhé, aby nebyl svět nebezpečnější než na začátku roku. To se splnilo jenom částečně. Víte, lidé někteří mají takovou krátkou paměť a nepamatují se, co vlastně se dělo koncem předminulého roku. A to se děly šílené věci. Já jsem to tehdy nazval explozi iracionality. Tenkrát ne na našem území. Ta exploze iracionality byla spíše ve vedoucích orgánech Evropské unie. Vy si určitě pamatujete, že Evropský parlament přijal k výročí 80. výročí vzniku druhé světové války. Ano, ano. Studné usnesení, které v podstatě hlavní vinu dávalo k Sovětskému svazu a ve kterém nebyla ani zmínka o Mnichovském paktu, což já jsem považoval za bezprecedentní. Zvlášť jsem se dozvěděl, že se připravují historicky nevídané manévry v přímé blízkosti hranic Ruska, v pobaltských republikách zejména, kam přijelo 20 000 amerických vojáků s vyzbrojených tou nejtěžší technikou a kde se připravovaly provokace, které měly vést k vyvolání válečných konfliktů, které se mohly stát nekontrolovatelnými, zvlášť když to bylo stínováno pokusem podpořit ruské jestřáby proti Jelcinovi. To byla situace Putinovi. Poměrně blízko od války. A teď to je zajímavé, jak je všechno zajímavě provázáno. My nadáváme na koronavirus, ale to, že koronavirus zlikvidoval americkou armádu, kde se to rozbujelo tak, že část vojska se stala nebojeschopnými a byli to mladí kluci a tehdy nikdo neviděl, jak se ta nemoc bude vyvíjet dál, tak nakonec manévry byly slavně odtroubeny a začal úplně jiný vývoj. Přitom i Putin musel zase odtroubit svoji vojenskou přehlídku, kterou plánoval k 75. výročí, pak ji dělal v omezené podobě později. Či kdyby měl minulý rok hodnotit, tak velmi stručně nedošlo k válce. A částečně tomu napomohl patrně i koronavirus. Já bych řekl ano, koronavirus tomu napomohl, protože to cvičení Defense 20 se nekonalo. Nicméně jsem si teď vzpomněl s tím koronavirem, že likvidoval americkou armádu, on likvidoval i americké námořnictvo, protože byla americká letadlová loď, já si nepamatuju ty názvy, ale byla to velká letadlová loď americká, jako každá, tak byla někde na asijském kontinentu, přistála a tam se ti námořníci přistála v Číně, protože odvážela americký tým, který se ve Wuhanu v listopadu 19 se tam konaly nějaké ty armádní hry. No a oni odváželi ty jejich, a potom jejich odjezdu to tam propuklo. Odváželi ty jejich sportovce, ta letadlová loď,
a nakazili se tolik námořníků, že ten nějaký admirál, ten velitel se rozhodl, že přistane na americký půdě a byl suspendován, že si to dovolil. A přitom tam bylo z 5 000 asi 2 500 pozitivně testovaných. Takže ono to likvidovalo, ten koronáč, i námořnictvo americké. No to já prostě proto, kteří to zlehčují. Teď já nedokážu posoudit jednu věc, protože my samozřejmě nevidíme pod pokličku toho, co se dojednává v tom, jak já říkám, jádru současné globální moci, respektive na periferiích těch různých setkání kolem. Teďka bude to známé setkání v Davosu, kde zase hledat, upozornil na to, co se tam zhruba bude dojednávat. Jan Campbell poměrně hezký seriál napsal, Předzpěváci, já ten seriál považuji za hodně dobrý, kdo bude mít zájem, tak si ho může najít. A je možné, jo, a to nevylučuji, ale nepřikláním se k tomu, zdá se mi to nepravděpodobné, že někteří z těch, kteří jsou blízko globální moci, která se zabývá tím, jak získat neomezenou kontrolu nad lidmi, uchovat svéprávnost jenom části, malé části elit a ostatní lidi nějakým způsobem eliminovat buď přímo fyzicky, nebo je uzavřít do různých konzumních enkláv, tak zda přece jenom si část lidí blízko těch mocenských center uvědomovala, že tady už jde o přežití lidstva, a protože třeba dochází tam i k určité generační obměně, tak nějakým způsobem, a teď těžko říct, jestli vyvolali, rozšířili, podpořili ten COVID, ale říkám, to se mně nezdá pravděpodobné, anebo jestli jsme měli takové štěstí, že zasáhl ten COVID právě v tu chvíli, když to naše planeta osídlená Homo sapiens sapiens to nejvíc potřebovala. Ano, ono tam docházelo k další eskalaci násilí. Vzpomeňme si jenom, že už byla opravdu jenom chvilička před otevřeným válečným konfliktem dvou států NATO, tedy Řeckem a Tureckem. Tam zasahoval tehdy Trump a jeho válečné lodi tam připlavali. Teď se to trochu sklidnilo, ale na druhou stranu ty Turci neustoupili a neustále tam kradou. Bylo také genocida, začala genocida Arménů. A o tom bychom si mohli chvilku povídat. Jak to vidíte vy? Já jsem četl zprávy nezávislých novinářů, kteří se tam byli podívat a říkali, že tam bylo záměrně v tom Karabachu, v tom hlavním jejich městě, likvidovány obytné budovy a v podstatě ty lidé byli donuceni odejít z toho Karabachu, a takže ty Arméni už v podstatě znova čelí genocidě, protože etnická čistka je genocida. Nebo to vidíte jinak? Ne, má to všechny parametry toho, co se událo v Kosovu, včetně vypalování klášterů křesťanských. Jo, čili to je podle nacvičeného scénáře, je to jedna z cest, jakým způsobem část té globální moci se snaží redukovat stavy obyvatelstva, protože ona evidentně podporuje islám, ono to vypadá, že to nedává smysl, proč by podporovala islám, ale to je proto, že islám není schopen dostatečně zvládat nejmodernější techniku právě kvůli svým náboženským omezením, a oni se domnívají, že když porazí tu křesťanskou část Evropy, případně dalších částí světa, infikováním islámem militantním, takže pak s islámem jako takovým si snadno poradí. To takhle bych viděl tu logiku. Ale to se všechno dojednává, ten koronavirus toho změnil hodně, takže podle mě teď se uvažuje, jaká ta jejich vize, ta vize redukce obyvatelstva se prosadí, a samozřejmě vždycky, aby byli slohové, tak ta vize musí taky nabídnout
za odměnu za slohovství, no v podobě přežití a tudíž i bezohlednosti vůči tomu odsouzenému zbytku obyvatelstva. To se dneska neomaleně prosazuje, ale jak já to vidím podle vnějších příznaků, tak ten nový světový pořádek teďka, to jádro globální moci a jeho periferie mají v tom hodně nejasno. V tom světě se hodně změnilo a teď je příležitost pro to, aby normální lidé dali rozumnější vizi, která bude přitažlivá a bude samonosná, prostě, která ukáže, že lidé mohou žít mnohem efektivněji i ekonomicky výkonněji, že teď nazrál čas pro velkou změnu k pozitivnímu. Někteří vizionáři předpovídají, že rok 2021 bude zlomový a že předojde k velkým změnám. To, co se dělo v minulém roce ve Spojených státech, tak to zatím ve světové historii nemělo obdobu. Protože i mainstreamový tisk tady u nás, který je slouha slouhů, snad nejhorší, tak a televize, tak museli přiznat, že tam byly nesrovnalosti. Já tomu říkám podvody, volební podvody. Tvrdí se, a to zase čerpám z alternativních médií, že Trumpovi oni ukradli několik milionů hlasů a navíc tam dali spoustu hlasů neexistujících k tomu Bidenovi. Jak vy sledujete, nebo jak vy se díváte na to, co se děje ve Spojených státech? Zeptám se přímo na tuto otázku. Nemyslíte si, že Spojené státy jsou před v podstatě občanskou válkou? No tak ona tam, hybridní občanská válka už probíhá. Jo, to už bylo to bourání soch. Ano, ano, to ano. To už bylo to, co se dělo v reakci na tu podle mě připravenou eskalaci situace po té smrti toho černošského kriminálníka. Ano. A to jsou všechno připravené akce. Ukazuje se, že ten Deep State, což je součást toho jádra současné globální moci, má velmi silné pozice, že vydíráním patrně či jinými nástroji tohoto perverzního typu je schopen kontrolovat i část politické reprezentace sestávající se z republikánů. Samozřejmě takováto moc vždycky se může takto prosadit. Rozhodně Spojené státy přestaly být vzorem demokracie, nebo ještě přesněji, tak se staly zemí, která pojem demokracie, který nám byl tak svatý v tom roce 68, tak ho diskredituje. A diskredituje tak, že někteří lidé mohou nabít dojmu, že nevratně. Přitom asi platí, že dobře fungující demokracie je nejlepší zřízení, ve kterém může člověk žít, a žít v jiném zřízení může být efektivní jenom krátkodobě a v mimořádné situaci. Ano, já si vzpomínám teďka na to, co říkal, když odešel z funkce zakladatel nebo vynálezce demokracie Perikles, když odcházel znechucen na svůj venkovský dům, do svého velkovského venkovského domu, Saténa prohlásil, demokracie je hrozná, ale je to pořád nejlepší systém, jaký tady je. A ono to platí do dneška. Bohužel, já si myslím, že existuje ještě lepší uspořádání, ke kterému se musí vytvořit příslušná ekonomická základna. Možná od něho nejsme vzdáleni tak daleko, ale nebude jednoduché to prosadit. A to je? No já si myslím, že já to vezmu trošinku oklikou. Ano. Vy víte, že mě ten koronavirus zajímá z jiného důvodu, než jsme doposud mluvili. Já jsem hluboce přesvědčen, že on je velmi blízký své evolučně stabilní strategii, protože už je patrně na tomhle světě, nejenom s námi, ale i s jinými tvory už hodně dlouho, že se hodně vyladil do podoby toho, že je schopen být evolučně, teda blízko evolučně stabilní strategie ve smyslu Johna Forbese Nashe, tedy toho teoretika her, toho, kterýho znají někteří posluchači z filmu Čistá duše. A ta definice toho, co je to evolučně stabilní strategie, je hrozně zajímavá. Já se ji pokusím říct
co nejvíce lidský, že žádný parazit není uchráněn před tím, že se objeví nějaká mutace, která bude chtít získat výhodu tím, že bude agresivnější a více ovládne replikační prostor. A každý ten nějaký kmen, který projevuje známky života, nechci se pouštět do diskuzi, jestli virus je živý organismus, podle mě ano, tak si musí tuto strategii ošetřit. A to je to, jak ji uhájit a současně jak se sklidnit, aby nezabil svého nositele. Že jo? A ta otázka, jaká je ta evolučně stabilní strategie toho mikroorganismu, nastolí otázku, a jaká je evolučně stabilní strategie člověka, homo sapiens sapiens, na současném stupni rozvoje technologií, které propůjčují tomuto živočichu o něco vyspělejšímu, než je ten virus, obrovskou moc. A já se domnívám, že jediný co může být evolučně stabilní, a ještě malinkou odbočku, než řeknu tu pointu, tak tady tímto se zabývala v 70. 80. letech Evald Estrémová, ona pak žila ve Spojených státech, jinak to byla Švédka, dostala za to Nobelovu cenu za ekonomii, respektive část Nobelovy ceny, a zjistila, že v primitivních lidských pospolitostech si uhájit tu evolučně stabilní strategii proti vetřelcům, kteří by chtěli parazitovat na té pospolitosti, takže tam se takovéto mechanismy vytvořily. Ale samozřejmě globalizace a technologický pokrok vytváří úplně jiné podmínky. A já jsem hluboce přesvědčen, že ta evolučně stabilní strategie pro homo sapiens sapiens za současných podmínek existuje v podobě principu, že se vytvoří podmínky pro to, aby svobodný rozvoj každého člověka byl podmínkou rozvoje všech. Čili jak prvek dynamičnosti, ekonomické efektivnosti, tak i jsou náležitosti. A myslím si, že k tomu nemusíme být ani tak daleko a vyřeší se tím i problém toho, že nebudou takovou roli destruktivní hrát majetkové rozdíly, které umožňují jedněm rozhodovat o osudech druhých. Ale k tomu právě potřebujeme tu vizi, která se stane dostatečně srozumitelnou, kterou vezmou lidé za svou, kterou vezmou jako obranu proti těm perverzním plánům, jak zredukovat stavy. Ono je zajímavé, že, zeptám se jinak, jak se díváte na existenci Evropské unie, proč vlastně vznikla v této podobě, protože ona tady byla už mnohem déle a byla v dobré podobě, tak proč vznikla v této podobě, proč ti lidé ve vedení té úzká skupina 27 lidí, kteří nejsou voleni, ale jsou jmenováni za každý stát jako evropský komisaři. My tam máme tu naši paní Jourovou, kterou naši posluchači nazývají Jourová. Tak jak vy vidíte v podstatě, proč vznikla tato Evropská unie, která dělá všechno pro to, aby tu Evropu zničila? No tak já si myslím, že to jsou jenom figurky dosazeny právě tím jádrem současné globální moci. Já jsem si myslel, že po Rampujovi už nemůže být nikdo horší. Byla to ostuda, uklidňovalo mě, že jako hymnu jsme měli od Beethovena vybraný to nejlepší, jednu z nejlepších věcí, co napsal. Protože Oda na radost je nádherná. No a najednou máme po Rampujovi ještě, no já se nechci vyjadřovat, nebo bych se zbytečně rozčiloval, třeba bych se dopustil nějakých nepředložených výroků. Je to šílené, ale není to pravda, že ta Evropská unie takto vznikla. Když Evropská unie vznikala, tak jednak to byl obrovský pokrok, ty ideály byly a dokonce fungovaly částečně. A já vždycky připomínám všem a znovu, že když se podíváme do zakládající smlouvy Maastrichtské o Evropské unii, tak tam první bod označený písmenem A, jako úplně předtím, tak je, že základním principem Evropské unie je posunout rozhodování o důležitých věcech co nejblíže k občanům. Tak asi nežiju v Evropské unii.
Přesně tak. Kurník šopa, proč já si nemůžu koupit vakcínu, jakou chci, když už budu chtít vakcínu. Ano. Kdo mě má do toho co kecat? Jako, to jako mě někdy připomíná, já to řeknu ještě jinak, vy víte, že má manželku rád, jo, hodně, taky v našem věku si člověk nemůže moc vybírat, ne, to dělám nekrát. Je mám opravdu rád. Jestli mě dokáže něčím vytočit, tak když chce rozhodovat místo mě, co je pro mě dobrý a co je špatný. To je to jako, no ale proč to dělá Evropská unie o mě? Jo? Ano. To nemám tak rád jako manželku a ještě to takhle rozhoduje. To je přece něco strašného. No ne strašného, sprosté, protože vemte si, já jsem se teď dočet, že firma AstraZeneca reagovala na změnu toho koronaviru a spolupracuje s firmou, s ruskou firmou, která vyrábí Sputnik 5. A tato vakcína nesmí být u nás aplikována, protože kdo si v Evropské unii, v Evropské komisi rozhodl, že musíme mít vakcínu Pfizer. A to je jediná vakcína, která má ten mRNA nosič. No ona má i druhý ještě takový sporný věci, ale hlavně já si nemyslím, že ona je nějak zvlášť efektivní, protože přece jenom v Británii je už hodně proočkováno lidí a tam to roste furt exponenciálně. Já vím, že se říká druhá dávka, ale ona by měla omezit šíření už ta první a je tam určitá proočkovanost a my tam nevidíme nějaký efekt. No právě. No, takže to je takový hodně divný a je to evidentně koupený. A jakmile ten, kdo rozhoduje o těchto citlivých věcech, je přistižen při tom, že nehledá nejefektivnější cesty ochránění lidského zdraví, ale hledá to, že se chce nabalíkovat, tak je to vyslání něčeho tak strašného, tak strašného signálu, že tím se hazarduje potom životy obrovského množství lidí. Ano, a já se úplně nevím, teda takhle nevím, četl jsem, jestli je to pravda, nevím, ale firma Pfizer je spojená s firmou BioNTech, kde má majetkovou účast i prý Bill Gates. A Bill Gates kdysi prohlásil, že je potřeba, to bylo hned ze začátku na jaře do loňského roku, provakcinovat celou planetu s tím, že počítá s úmrtím až 1 miliardy lidí. No to jsou takový ty snahy, jak zredukovat stavy. Jiná snaha, která není o nic humánější, je prostě nepodmíněný příjem a uzavřít enklávy lidí do toho, aby se cítili jako paraziti a buď to, aby ztratili smysl života, protože ten nelze najít jinak, než jsou náležitosti s ostatními lidmi a s tvůrčími výkony z prací. To nelze najít jinde. A současně takovéto enklávy potom jednak jsou sterilizovány, pokud se týká vůbec pochopení toho, o co jde, ale jsou také snadno zneužitelné destruktivně. To já se divím mladým lidem, kteří prosazují nepodmíněný příjem, že si neuvědomují, že to je zrovna taková destrukce společnosti, jako je třeba připuštění militantního islámu. Prostě jsme vystaveni velkému množství rizik, proto já jsem v podstatě do tohoto roku zopakoval to, co jsem říkal v loňském roce, čili abychom ho přežili, abychom na konci měli o něco menší obavy z přežití. Jako opravdu momentálně je to maximální, co si můžeme přát a potom to, aby co nejvíc lidí začalo používat svůj rozum. Další věc, kterou mě teda úplně, ale vědci to potvrzují, ty sociologové, psychiatři, a to je uzavření lidí do vlastních bublin. To znamená maximálně je držet doma. Dokonce jsem četl takovou studii, a to se ptám vás na vaši názor, protože vy jste v tom taky, mám teď na mysli tu distanční výuku, že lidé, kteří jsou na tom home office, takže mají mnohem horší nervový stav, protože tam chybí ten kolektiv, chybí tam ta komunikace, než když chodí do ty práce, do té kanceláře. A tím, že lidi se uzavřou násilně
do těch svých bublin, tak v podstatě ztratí, oni se odnaučí spolu žít. Zroste agresivita, už to vidíme. Jak vy se na to díváte, pane docente, na tohle tu izolovanost umělou? Určitě to je velký riziko. Jo, určitě to je velký riziko. My jsme tedy zvládli tu distanční výuku, takže máme jak studenti, tak i my pocit, že jsme spolu. Ta technika fakt dokáže hodně, ale přece jenom to není ono. Mm. Jo? Je to jako rozdíl mezi souloží a souloží s prezervativem, nebo rozdíl ještě větší, teda, jo? Mm. Bych řekl v neprospěch toho. Ale dá se to, já doufám, že postupně vzniknou formy toho, jak se lidé mohou setkávat. Já doporučuji vždycky, když chci projednat něco se svými známými, projít se, já mám kousek Žofín, že od domu po Petříně, i více lidí se může projít do přírody, tam je to riziko přenosu minimální a 6-8 lidí už je dostatečný počet lidí, aby si mohli vyměnit svoje názory, tak by toho měli mnohem víc využívat. Jo? Čili příroda a komunikace lidí v přírodě může hodně napravit. Ano, ale i tam oni píšou a tvrdí, že ti lidé se můžou jenom ve dvou teďka sehnout, když máme tu pětku, takže setkat jenom dva lidi a ještě musí udržovat rozestupy, tak jestli byste se tam šel projít s 8 přáteli někam, já nevím, na Žofín, tak byste musel chodit roztažený jak prvomájový průvod. To máte pravdu, na Žofíně, kde se u sochy Boženy Němcové setkával Sekanina s Fučíkem, je tam místo akorát pro ty dva, ale doporučuji snadno dostupné, zejména kdo má auto, tak Chuchelský háj, tam se nás 8 sákne a nikdo o tom neví. Hřeben Brda, krásný další lokality, udělací závist a podobně. Čili autama přijedu na parkoviště a to, že nás jde 6-8, jednak není pro nikoho žádné riziko, ani když půjdeme bez roušky. Já doporučuji jenom jednu věc, vždycky nějakou tu minimální vzdálenost udržovat a když na sebe mluvíme, tak mluvit ne přímo jako obličej k obličeji, ale kousek vedle. Jo? To je, to v přírodě naprosto stačí. A ještě možná takový detail, všimnout si, jak fouká vítr a mluvit tak, aby ten vítr to odnášel, aby jsme šli jako, rozumíte, jak. Chce to trochu používat rozum a nepoužívat ta omezení jako dogma. Ono strašně záleží, jak lidé pochopí, co je rizikové a co není. Že jo? Ale pane docente, vy sám dobře víte, že jestliže budete muset myslet na tolik věcí, které jste teďka vyvlíčil, že by se na to měl člověk dávat pozor, tak jak byste se potom mohl soustředit na tu debatu, na to popovídání si, kde tam máme v podstatě tu radost z toho setkání, když pořád musíme myslet na tyhle ty všechny věci, to je depresivní. Já vím, že to je lepší, než když se jde příjemný, doma. Ale já jsem si to zabudoval, že mě to ani nepřijde, že když mluvím, tak ne do obličeje toho druhého, ale tak o těch 45 stupňů mimo. No vidíte, a já zase říkám, že když nevidím na ústa, neslyším. Protože já... ale já tam vždycky uvádím ten příklad toho Fulgiuma, že jo, když on si stěžoval, že mají každý večer zelí s bustem a špatný ubytování a tam byl ten starý žid, který prošel koncentrákem a říkal tomu mladému Fulgiumovi, tomu spisovateli, říká, víš, co je tvůj problém, Fulgio, že nedokážeš rozlišit mezi problémem a nepohodlím. Je to pravda, ano, to problém a nepohodlí. Ano, je to krásné přirovnání. Od Fulgium. A další věc, která tady ještě je, a to nejenom u nás, ale i v celé Evropě. Konkrétně se nedávno nechala slyšet paní Merklová s tím, že ten lockdown, to ošklivé anglické slovo, tak to domácí vězení, jak já tomu říkám, takže má trvat v Německu pravděpodobně až do konce května. A teď už je jasné, aspoň to ukazují statistiky, nejenom v Evropě, ale i u nás, že
Lidé přicházejí o práci, firmy zavírají, neunesou to, především tím ty menší české firmičky propouštějí zaměstnance, končí. Nebude teď narůstat enormně nezaměstnanost a tím pádem agresivita a zloba mezi lidmi? To určitě se může stát, dokonce já tam vidím ještě jedno riziko, o kterém se tolik nehovoří, že všechno, co má takovou cenu, jakože někdo se naučil na Moravě vyrábět dobrá vína nebo některé jiné tradiční výroby, takže najednou se dostanou do potíží a že se vyrabuje i ten zbytek, který se nám znovu podařilo vybudovat z dola. Ano. Toto já vidím jako velké nebezpečí a tady bych si myslel, že je povinností vlády a peněz je dost, protože my odvádíme obrovské prostředky formou emisně inflační daně na pomoc bohatším, tak uchovat to, co je pro fungování ekonomiky nejdůležitější. Teď jste zmínil další téma, kterého jsem se chtěl vás zeptat, a to je, ozývají se tady lidé, kteří nadávají, ale říkají, že zrušení superhrubé mzdy, kterou zavedl, by si se nemýlím, Kalousek, tak že to v podstatě nic lidem nepřinese a stát tam bude mít 183 miliard sekeru další. Jak se vy na to díváte? Já jsem si na to koukal, ale i lidi, kteří budou mít ten příjem hluboce podprůměrný, co si já nevím, okolo těch 15-16 tisíc, tak ušetří skoro tisícovku. Pravda, ti, co vydělávají 100 tisíc, no tak ušetří mnohem víc, ale, nebo budou mít peněžence, ale to je přece logický. Jak vy se díváte na zrušení té superhrubé mzdy? Já to beru jako neměl se to dělat vůbec v tuto dobu a způsob, kterým se to udělalo, tak se to udělalo tak, aby bohatí ještě rychle bohatli a chudí ještě více schudli. Protože to, že jim zdánlivě o tisícovku přiroste, tak se jim projeví v znehodnocení úspor a v jiných věcech, kde prodělají mnohem více. Ano, já taky čekáte, že bude, že poroste inflace? Je to absurdní, protože je poptávkový negativní šok, jo? Čili my, kdybychom to malovali, kdybych to maloval studentům, tak se nám křivka agregátní poptávky posunuje jihozápadně. To znamená, že by měl klesat sice produkt, ale měly by klesat i ceny, protože chybí poptávka. U nás chybí poptávka a ceny rostou, to znamená, my jsme ve vleku určitých finančních manipulací a jak se ukazuje, tak národní banky se sice jmenují národní, ale nejsou oporou národa. Přesně tak, nejsou oporou národa. Tady o tom, jak se říká, že poptávka, já jsem četl dneska, už jsem o tom hovořil, ale dneska jsem četl tabulku. Základní potřeby člověka jsou nákup potravin a bydlení, protože to ostatní nemusí mít elektroniku, auta. No ještě zdravotní péče. Já vím, ale ta v podstatě tady nebyla, tam v té tabulce nebyla zauvedená. Tam bylo bydlení a potraviny. No. Od minulé krize, celosvětové krize, skončila zhruba roku 2010, takže uplynulo 10 let. A já jsem s hrůzou zjistil, že největší percentuální nárůst cen potravin a bydlení z celé Evropské unie, z celé Evropy, to nebylo Evropská unie, Evropy, je na Slovensku. A druhá po pár procent míň je Česká republika. Takže my paradoxně máme dnes, a to je moje otázka na vás, co tomu říkáte, při zhruba třetinových, a mnohdy ani to ne, mzdách vůči Německu, máme dražší potraviny, než mají Němci. Můžete to nám nějak vysvětlit, jste ekonom, můžete to vysvětlit? Já si říkám, že to je zásadní útok vůbec na naše národy, slovenský i český. No ano, tak silnější ždímou ty mladí, ale my jsme nejvíc ždímaní jinou věcí. O nejvíce peněz lidé přicházejí s nehodnocováním koruny. Přesně řečeno už tím, že se koruna nezhodnocuje. Jo? Představte si, že by to bylo jak v době, kdy
se velmi obezřetně určovalo množství peněz oběhu, třeba stříbrných mincí. Ano. V době, kdy prakticky dominantním producentem stříbra byla Kutná Hora a vrchním mincmistrem byl Hinze Ptáček z Pirkštejna, tak tehdy hodnota té stříbrné mince roste. Oni samozřejmě taky dělali lumpárny a snižovali množství toho stříbra a tak dále, že jo, v těch mincích. A ten rozdíl mezi hodnotou mince a hodnotou toho stříbra se jmenoval ražebné. Dneska je to rozdíl mezi nulou a vytištěním, teda respektive elektronickým vyrobením těch peněz. Prostě kam pošlu kolik nul s nějakým číslem na začátku, tak mě nestojí nic v podstatě, ani software o mě nestojí nic, jo. Čili do toho oběhu se dávají peníze. A teď centrální banka říká, no, my musíme cílovat inflaci, ta musí být 2%, protože při nižší inflaci by hodnota peněz rostla tak, že by lidé nebyli ochotní utrácet a to by mohlo ohrozit naši ekonomiku. To je argument centrální banky. Takže centrální banka mě okrade o dvě věci. Jednak to, že by měli vzrůst, dejme tomu, meziročně hodnota mých peněz o 3% v sledku technického pokroku a ekonomického růstu, tak to mě vzala, oproti tomu tam dala peníze a ještě o další 2% jako tím, že mě se ty peníze o 2% znehodnotily. To je 5%. Já tomu říkám emisně inflační daň. Budiš. Tak toto si vzal státní subjekt, protože Česká národní banka není nepřátelský vojsko tady, že jo? To je ze zákona o České národní bance, to je naše národní instituce, ona se taky jmenuje, že jo? Ale je, skutečně. A co se děje s těmi penězi? Já bych si dovedl představit, že tržně oceněná aktiva v podobě státních dluhopisů, která vytvářejí, v nich se uchovává náš veřejný dluh, náš státní dluh, tak tržně oceněná, ta, která už přešla tržním oceněním, tak ta Česká národní banka koupí, oproti tomu dá ty peníze do oběhu a ve chvíli, kdy se mají ty peníze proplatit, tak řekne, co jsme si, to jsme si, já přece nebudu chtít potom státu ty peníze. Tomu se říká monetizace toho dluhu. Je to to, že já vlastně ty peníze, které lidé zaplatili, tak jim vrátím v podobě zvýšené možnosti státu financovat veřejný dluh a tudíž veřejné výdaje. Ale u nás je to jinak. Ta centrální banka dělá jiné dvě věci. Buď to dá do svých aktiv mrtvá eura, to znamená nakoupí za to eura, se kterými už nikdy nemůže dát zpátky do oběhu a tím sterilizuje inflaci ve zemích, které jsou bohatší, a nebo je nechá uvíznuté v repooperacích, to jsou asi 3 biliony korun, 2,7, no už to budou 3 biliony. 3 biliony korun, chápete? No, to je obrovská, no, obrovská částka. Za které vyplácí nadinflační úrok bankám, které jsou v zahraničním vlastnictví, symbolicky asi 0,15%. Ale v této mase jsou to obrovské peníze, které my navíc platíme, bez toho, aby jsme k tomu měli důvod. Ty banky mají svoje zdroje příjmu, ještě máme největší poplatky ve světě a podobně. Ano. Čili já říkám, my potřebujeme jednu věc. My potřebujeme vizi, která bude alternativou té vize těch, co chcou zavést různý nový světový pořádky, která ukáže, kudy se skutečně ubírá vývoj lidstva. Není jednoduchý pochopit, protože tam musíme mít nesetrvačný vidění, tam musíme vidět tu změnu, která je tou změnou k lepšímu a která je realistická. A když se za to postaví v naší zemi a v podobných zemích, které se budou muset spojit, já furt vidím ten svůj oblíbený středounijní prostor, který k tomu nazrál nejlépe, tak jsme schopni jednak najít zdroje financování, samozřejmě postupně, jo, nejlepší revoluce, když se dělá hodně pomalu, že jo, jakýkoliv, jak říkal jeden můj známý, tak ten vždycky říkal, skoky patří do tělocvičny. Ale budeme schopni vytvořit, jak říkával Mahler, já pán, ty pán, vytvořit vztahy, kde jsme schopni ty klíčové věci ufinancovat a pak posílit ty sektory, které znamenají budoucnost.
To znamená vzdělání, péči o zdraví, ale také výchovu, ale třeba i lázeňství, aby lidé se cítili dlouhodobě fit a něco přinesli, protože zkušenosti, které získají, mají mimořádný význam. Já se ještě vrátím právě k té bance. Jste mě zaujal. Já o tom taky vím, že jsou ty, my máme strašavé množství na euro, Česká národní banka, protože s tím musela 75% v rozvaze, možná 80% už. No, protože s tím musela snižovat cenu koruny. Ale proč to je mrtvé euro? Proč my nemůžeme teď to euro prodat normálně někam na normálních oficiálních finančních trzích? Protože v tu chvíli by koruna stvrdla a podniky by klekly, protože by nebyli schopni vyvážet. My jsme v téhle pasti. Kam nás zavedl pan Singer? Ano, pan Singer ten dvakrát tam nakupoval a revaloval. Ale teď se zeptám ještě jinak, pane docente. Znáte velké české, ryze české firmy, které vyvážejí do zahraničí, anebo jsou to všechno jenom zahraniční vlastníci? Já si myslím, že 2/3 naší produkce, to je takový hrubý odhad, vyváží do zahraničí. Ale bohužel 80% z toho jsou reexporty, že my to vyvezeme za nákladový ceny. Ziskovou marži si přivlastní ti, kteří nás nutí provokovat Ruse a Číňany a přijímat různý embarga, aby se pak na tom nabalikovali. Přesně tak. Prostě teď děláme ze sebe kořeny. Děláme ze sebe voli. Tak to řeknu, ale pane docente, řekněte mi, vy jste správně říkal, musí mít člověk vizi, musí zatím jít, musí se snažit o změnu. Ale jak to má tak řadový člověk, který má snahu něčemu pomoci, vlastenec, co má udělat? Já tam nevidím moc možností, kromě toho, aby roznášel všude, s kým se setká, aby přesvědčoval lidi, aby přišli k volbám, a aby opravdu masivně zvítězili vlastenecké strany, ale já tady vidím vlasteneckou stranu jenom jednu, bohužel. Já si myslím, že měl velkou pravdu Miloš Zeman v předloňském vánočním projevu, protože ten loňský byl vlastně nedávno, že jo? Mm-hmm. A co on říkal v tom předloňském vánočním projevu? Já už si on říkal, že nejdůležitější je myslet a myšlení bolí. Prostě i jo? Ti lidé, kteří dejme tomu, neměli příležitost studovat nějaké kvalitní super školy, jo? Tak proces poznávání a to, jak tím, že něco si přečtu, může to být i kvalitní literatura, může to být popularizace výsledků vědy, ale musím to spojovat se svými zkušenosti, prostě každý člověk má povinnost na sobě pracovat. A tady bohužel došlo k tomu, že podstatná část lidí, které navíc osobně znám, a někteří z nich i navíc inteligentní, tak prostě naprosto nekriticky, místo toho, aby přemýšleli, tak převzalo do vytváření svého postoje k věcem kolem fake videa. Opravdu účelově natočená samozřejmě, krásně, noblesně sdělená a podobně, ale fake videa, se kterými se podařilo zmanipulovat citelně velkou část veřejnosti, která dneska chybí při vytváření toho odporu. On to krásně řekl Petr Hampl v tom rozhovoru pro Parlamentní listy. A já, když reaguji na takové ty různé výpady proti mně, tak už jsem se naučil tu formulaci a říkám, víte co, přečtěte si, jak to říká Petr Hampl, abych to nedokázal říct tak slušně. No, ono, víte, vy jste teďka hovořil o těch fake videích, ale nejsou ty fejková videa záměrně posílená i z druhé strany, tedy ze strany mainstreamu, ze strany těch globalizátorů? Ale samozřejmě, to je normálně globální akce, já uvedu jeden nebo dva příklady. Jo? Když se lámalo to, jestli bude Trump zvolen nebo ne, umyslně beru jinou oblast, než je koronavirus. Mm-hmm. Ta chodila ta videa, že má všechny volební lístky poznačeny a podobně. Jo? Ano. To bylo, snad jsme o tom i mluvili, to bylo vyvolat neoprávněný iluze, aby se ten člověk pak propadl do deprese, do deprese a aby přestal zlobit. Jo?
tam bylo tolik těch fake videí a prostě určitě lidé, já jsem se snažil varovat, jsem říkal, vytvářejte si svůj názor, takhle se s váma manipuluje. Strašně těžko se to vysvětluje. A ještě vás považuji, že jste zlej, že jim berete iluze. Ano, ale, protože tomu jinak, nerozumím. Jak jsem byl teďka na Slovensku přes Vánoce, protože máme tam přízeň, že manželka je z východního Slovenska, tak já nevím, jestli to víte, ale Slovensko velmi výrazně posílí v tom mezinárodním vývoji, protože Trump se přestěhuje na Slovensko. Neříkejte. To jste ještě neslyšel? Neslyšel. Dokonce si vybral město, ve kterým bude žít. Víte, který? Nitru? Ne, kousek od tam. Zvolen. Zvolen. To je krásný vtip, ano. Ale když už jste nachousnu Slovensko, co říkáte, pane docente, té aféře s tím bývalým ředitelem policie, jak se za sebe vražil, oběsil se na bundě a přitom měl voko vyražil, mu vyselo ven a těžký zranění a já nevím, co ještě. Co tomu říkáte všemu? Asi byl hrozně nešikovnej. Asi byl hrozně nešikovnej. Pomohl, že cvičí každý den, aby měl dobrou fyzičku. Ne, je to hrozná věc, ale tam je mnohem horší jiná věc. Ze všech těch událostí kolem toho, tak nejstrašnější bylo, že to se stalo, myslím, 29. prosince, jestli se nepletu. A už se vědělo ten den, to dokonce proběhlo v hlavních zprávách, že tam není úplně všechno v pořádku a že už má mozkovou smrt. Ano. O 2 až 3 dny později má projev Čaputová, která mluví o očistě soudních orgánů a orgánů činných v trestním řízení, jak je Slovensko na dobré cestě. Ano. To považuji za vrchol cynismu. To je? To považuji za něco, co normální prezident, nevím, to si nemůže dovolit, když se stane takováhle věc. Když je to takovýhle vysoce postavený člověk. Pane docente, co říkáte tomu, že když byl zavražděný ten novinář Kuciak a ta jeho přítelkyně Martina, to její jméno si nepamatuju, tak to vedlo k ohromným demonstracím, které byly řízené, byly tam samé anglické nápisy a byly tam profesionální demonstranti z celé Evropy. A vedlo to k pádu premiéra Fica. Tady je záhadným způsobem usmrcen nebo zemře člověk vysoce postavený, který toho hodně ví a ticho po pěšině, žádné demonstrace, žádné volání, aby ten komik Matovič abdikoval, rezignoval. Jak je to možné, že tady neznámý novinář, když ten člověk vůbec to nemělo s politikou nic společného, to byly nějaký, já nevím co, no generál to nebyl. No a právě. Policie být generálem není žádná sranda. A teďka nic. Ale tak to se dalo čekat. No tak celá ta hra je o tom, kolik lidí se dokáže vymanit z té obrovské manipulace, ke které dochází. Je to v zájmu jejich přežití. A jak jsem říkal, utrpěli jsme velkou ztrátu tím, že se podařilo vytvořit iluzi, že celý koronavirus je chřipička, je to vymyšleno a spousta lidí to začalo brát tak nekriticky, že oslabili řady těch, kteří se snaží té manipulaci vzdorovat. A za to budeme platit asi ještě dost dlouho. Hodně dlouho. Vždycky tak, jako my to vždycky kopírujeme Německo, to jsem si všimnul. I v této koronavirové anabázi a v tom šílenství. Zaprvé teda já mám před tou nemocí, před tím covidem velký respekt a protože my jsme ho prožili a přežili jsme naštěstí, u mě teda opravdu naštěstí. A na druhou stranu, ale to jsme odbočili, já se vrátím, potom se k tomu dostaneme ještě, ale já se vrátím k tomu generálovi. Není to, pane docente, tak, že teď se neděje vůbec nic jenom proto, že se to tomu vedení té Čaputové a tomu Matovičovi strašně hodilo do krámu, že on zemřel? No, to je složitější, tam ta hra je asi ještě o něco horší. Já tam nejvíc věřím z těch, co se k tomu vyjadřovali, Janovi Černogurskému, který ho znám dlouhý leta. On mimo jiné často jezdil do Prahy a vystupoval v diskuzích ve Slovenském domě a vždycky mluvil velmi moudře, přestože to je vlastně křesťanský
KDH, že jo, slovenský, a je to velmi moudrý člověk. Tak ten z mého hlediska představuje toho, kdo tomu rozumí nejlépe, a pro mě jsou tyho názory opravdu, bych řekl, ty musím brát vážně. A on byl jeden z prvních, kdo upozornil na ten problém, že to sebevražda takhle prostě nevypadá. A pokud se týká Slovenska, já tam vidím ještě jeden problém, který je potřeba zmínit. Slovensko opravdu mnohem více dodržuje, jak z hlediska role vlády, já vím, že COVID Markovič, jako, teda ten Matovič, takže že on to někdy, dejme tomu, i přeháněl, ale nicméně neustupoval tak, jako naše vláda od určitého momentu, a i Slováci se chovali mnohem více solidárně. Tam prostě nenarazíte na nikoho, kdo by byl bez roušky. Já jsem byl několikrát napomínaný třeba na hřbitově, že když už jdu bez roušky, tak mám jít kousek dál, pro mě v hřbitově příroda, že jo, tak mě nedošlo, že tam mám jít roušku. Takže Slováci se chovají zodpovědněji, řádově, a vláda přijala restriktivnější opatření. Nicméně se to tam také rozběhlo. Já si myslím, že nebo mám pro to jediné vysvětlení, že u nás se podařilo vypěstovat těmi promořovačkami v Chorvatsku a těma partyma různýma, tak se podařilo vytvořit takové portfolio nákazy, kterého se budeme zbytečně dlouhou dobu zbavovat. Jo? A ne náhodou, třeba mají nejvíce v Německu Sasko, které s námi hraničí, že jo, tam spousta lidí jezdí pracovat, čili my jsme bohužel exportovali to naše vyšlechtěné portfolio tou neukázněností i do okolních zemí, a mě je z toho trochu smutno. A hlavně, jakmile už vznikne takovéhle portfolio více nákazy, tak to je na mnohem delší dobu, než si někteří dovedou představit. Ale přesto, že jste říkal, že Slováci to pojali daleko tvrději než my, tak jsem se dneska dočetl, že si vláda pronajímá nitranský stadion, aby tam mohla skladovat mrtvé, protože už to márnice nepobírá. No, teď říkám, že tam je to tím, že se tam objevilo naše portfolio. Já s žertem říkám, že naše zdravotnictví je takový, že už v jiné zemi už by bylo těch mrtvých velké množství. To naše zdravotnictví i zásluhou těch lidí, kteří tam pracují, tak je neuvěřitelně výkonné, a možná právě proto někdo zkouší a přes ty své kanály poskytování inside informací a vypěstování neukázněnosti lidí, která nebyla, ta byla vypěstována podstatným způsobem, tak se zkouší, kam až to jde. Já jsem to komentoval slovy Balouna ve Švejkovi, kdy Baloun říká: kamarádi, my jsme for patrola, oni nás obětovali. Jo, prostě tady vznikla situace, kdy se zkouší, co náš národ unese. Další, co říkáte na ty demonstrace protirouškové, které se konají teďka velice často, ale řekl bych, že takhle, já nejsem proti rouškám, naopak, protože jsem zodpovědný, tak tu roušku nosím. Já mám to štěstí, že bych teď měl být imunní a neměl bych být nakažlivý po prodělaném covidu. Nicméně ty roušky jsou nařízené, tak je nosím. Ale na druhou stranu se vůbec neprotestuje proti tomu, kdo tady nám všechny ty nesmyslná opatření nařizuje, a mnohdy to jsou nesmyslná opatření. A to je proti panu Hamáčkovi, teď on je předseda krizového štábu a nikdo proti němu nedemonstruje. Jak si to vysvětlíte? To je právě to, že se ta demonstruje proti rouškám a tak dál, to štěpí ten kvalifikovaný odpor. Teďka kolovalo na Facebooku
ta zakrvácená rouška. Tam nikdo roušku neměl z těch, co tam byli. Údajně zakrvácená rouška, jo. A lidi tomu věří prostě, že tam byla slučená nějaká dívenka policii. No policie si vybere zrovna jednu oběť, která má zrovna roušku. To jsou takový nesmysly a ti lidé tomu fanaticky věří, jo. Přitom ano. Ta policie se dneska bojí zasáhnout. Ti jsou vystrašení víc než kdokoliv jiný, že jo. Já prostě k těm lidem jsem přestal mít úctu, to není vyjadřování svého názoru. Oni cítí, že podvědomě, že způsobili velký tragédie a nechtějí se to přiznat a z toho vyplývá jejich zvláštní fanatismus a také nenávist. Když se podíváte, jak se vyjadřují, tak oni se vyjadřují velmi nenávistně. Ano. Není to dobré. Není to dobré, já taky to vidím. Na druhou stranu bychom měli vyjít do ulic a protestovat, ale úplně proti něčemu jinému než proti koronaviru. Měli bychom měli protestovat proti tomu, že nás vláda zatahuje do v zájmu toho velkého resetu do otroctví. A to se přechází. Tady se veme jenom ten koronavirus. Je to zástupný problém podle mého názoru. Ale proti čemu bychom měli protestovat na ulicích masově, proti tomu se neprotestuje. A to je právě proti tomu zatahování nás do toho nevolnictví v podstatě. Ale... No bohužel vláda ztratila svůj kredit, ono se to bude do preferencí promítat postupně. To, že se to promítá poměrně pomalu, je dáno velmi triviální věcí, že ta opozice demokratická, nedemokratická, zleva, zprava, tak je ještě v horším stavu než ta vláda s Blátem, jo, a takže ten občas dneska už vlastně vůbec nemůže vybrat, že jo. Ano. A všichni celkem, co tomu aspoň trochu rozumí, tak předpokládají, že ta vláda nebude vládnout po příštích volbách, že Babiš bude mít patrně velké problémy, ale s čím celkem všichni rozumní počítají, že ta další vláda bude ještě horší. No samozřejmě, ale o tom si, pane docente, popovídáme po přestávce, protože máme 20. hodinu a vy, vážení přátelé, můžete psát na pana docenta SMSky nebo volat ve 4:45 na telefonní číslo 731 720 756. Známe to číslo do studia Beta. Ale my se potom po přestávce ještě zamyslíme právě kdo jiný místo Babiše a ty alternativy. Takže pane docente, tohle to nás bude čekat po přestávce, ano? Dobrý, to je zajímavá otázka. Tak, takže do 4:45 se zatím odmlčíme. Máme po přestávce a já volám pana docenta Valenčíka, slyšíme se? Slyšíme. Dobrý večer ještě jednou, pane docente. Takže než dáme dobrý prostor večer posluchačům, tak by mě zajímalo, co si myslíte vy, kdo teda místo Babiše? Moc na výběr není, co? No ono se může také ještě do té doby spoustu věcí odehrát. Může být úřednická vláda? Ano. Tu se staví si prezident podle sebe, tam může vládnout i bez důvěry, v podstatě až do voleb, bez větších problémů. Podle mě tomu dneska brání jediná věc, že ani ne, že by nebyli lidi a tak, ale že se ne přesně úplně ví, co by měla dělat. Prostě není nikdo, kdo by na sebe tu odpovědnost vzal. Můžeme předpokládat, že různé složky opozice jsou si toho vědomí a nebudou chtít dát Zemanovi příležitost, aby si sestavil svoji úřednickou vládu, takže sice budou Babiše okopávat jako doposud, ale nechají ho až do voleb a teď můžeme uvažovat o tom, zda někteří se to pokusí spitlíkovat s Babišem, a nebo zda naopak se pokusí Babiše odstavit. Ale opozice, zejména ta v uvozovkách demo opozice, tak ta je v takovém stavu, že si asi je vědoma toho, že není schopna sama vládnout a že sestavit velký slepenec také není příliš realistické. Takže uvidíme, jak se to vyvrbí. Doufám, že lepší než na Slovensku, protože já, když jsem sledoval diskuze, které tam mají v parlamentu a v médiích, tak jsem byl šokovaný,
tou nízkou úrovní a tou nenávistností těch diskuzí. Slovensko není v dobrém stavu, je to i zásluhou předsedy vlády, který byl dosazen na rychlo, tam se počítalo s Kiskou, že jo, napřed. To bylo to Za stranu a lidi, nebo jak se jmenovalo to jeho hnutí, že jo. A vznikla taková situace, kdy se to tam, ta politická scéna dost rozkládá. Já jsem k tomu napsal na svém blogu komentář, kdy jsem si vzpomněl na ty lepší časy Slovenska. Nazval jsem ten komentář Veď jsme všetci Slováci. To je, když se uzavírala vánoční dohoda, že jo. Já jsem měl na mysli, pane docente, po volbách, když nadávají teďka na Babiše, kdo připadá v úvahu. Já tam, když to vememe... No, já jsem řekl, že jsou dvě alternativy. Buď to se pokusí splácat nějaký slepenec proti babišovský, anebo, což považuji za pravděpodobnější ještě před volbami, se začne hrát na to, že někteří s Babišem vytvoří, budou tiše avizovat povolební koalici. Jo? No, protože Babiš stojí sice za starou bačkorou, ale když si představím, že by tam byl premiérem, tak jak už je vychvastával ten pirát Bartoš, no tak mě obchází děsa hrůza, čeho bych se to ještě dožil ve svém životě. ODS taky asi bude změnit, že tam dá Kubu. Ano, Kubu. Co jenom je trošku racionálnější. No. Uvidíme, to je ještě moc daleko, ale první, co by nás mělo zajímat, jestli před volbami vznikne úřednická vláda nebo ne. No, uvidíme. Já už jsem to tady očekával, protože jsem čekal, že to ta vláda se to položí ještě do konce roku, no nestalo se tak, takže já nevím, jestli na ten 3/4 roku by to ještě mělo smysl, ale on se do toho nikomu nechce, protože teďka při tom průšvihu s tím covidem, tak kdo by tam šel, že jo? Takže uvidíme. Tak, vážení přátelé, my teď jdeme na vaše dotazy a můžete i telefonovat, já teď jemu SMS-ku, tak... První SMS-ku. Zdravím do studia. Co říkáte, pane docente, na dnešní slyšení pana Landy na petiční výboru v Poslanecké sněmovně ve věci petice Blanický manifest? Děkuji za odpověď a velmi zajímavé povídání Hana z Jižních Čech. Úplně výjimečně jsem to četl, ale spíš náhodou, protože já zase nesleduju tak ty největší novinky. No tak řekl to pěkně. On má tu schopnost být rétorem. Mě tam trošku vadila jedna věc jediná. Mně nepřipadne spravedlivý obviňovat vládu v kterékoliv země, že nedává přesně dopředu, co se bude dít. Vždyť to neví nikdo. Jako těch věcí, které jsou neznámé, je spousta a říct, že vy nám to řeknete dopředu a jinak nemůžete nic dělat, tak to znamená požadovat něco, co je nereálné, podvazovat vládě. Jinak má pravdu, že když vláda dopustí to, aby podléhala tlaku různým lobby nebo dělala věci, ze kterých má jí někteří její členové nebo na vládu napojení osobní zisky, tak to diskredituje potom všechno opatření. To tam, myslím, ten Landa řekl poměrně přesně. Pak se ztrácí ta důvěryhodnost a to si prostě v takovéto situaci žádná vláda nemůže dovolit. A tady jsme u toho, pane docente. Tahle ta vláda a její různí ministři zdravotnictví, už byli tři za tu dobu covidu, tak oni v podstatě skákali ode zdi ke zdi. A na jednu stranu nezavřeli i hned hranice, trvalo to dost dlouho, pak se vozvali pendleři, tak se hledalo, jakým způsobem to udělat. Němci to udělali tak, dneska jsem to četl, že Merkelová jasně řekla, že prodlouží ten výjimečný stav, nebo nouzový stav, a dokonce omezila pohyb lidí na maximálně 15 kilometrů od domova. A bude to policie přísně kontrolovat. A to tam byl návrh na 5 kilometrů, podobně jako to měli, no ještě hůř to měli v Izraeli. Ale, pane docente, Izraeli se nesmělo jít dál než 500 metrů od baráku. Když měli lékárnu dál, tak si to museli nechat dovíst zásilkovou službou. A přesto
se jim ten covid teďka rozjel tak, že mají neskutečné množství nakažených a nemocných a mrtvých. I přes... No, bohužel mají, jsou na 10 000, což je strašně moc. Oni mají o něco méně obyvatel než my. Já to považuji za... Ale spravedlnost tam to neexistuje. Já mám jediné vysvětlení, že pro každou zemi je hrozně nebezpečné, když se tam vytvoří líhně více nákazy. A tam patrně to způsobili ortodoxní Židi a ohrožují budoucnost Izraele jako takového. U nás jsou to nezodpovědné skupiny mladých, kteří si říkají, budeme promořovat a vybijeme ty starce, aniž by si uvědomovali, že oni jsou dneska už více ohroženou skupinou svým způsobem. Ano, oni taky už na to trpějí. Takže jdeme na další dotaz, hned jenom co to otevřu. Dobrý den, pánové, děkuji za zajímavý a inspirativní pořad a mám na pana Valenčíka prosbu, zda by nemohl blíže vysvětlit pojem monetizace dluhu. Z jeho zmínky předchozí hodně jsem to nepochopil. Jirka Matušek z Ostravy. Tak to je poměrně jednoduchá věc, to se dříve používalo. Veřejný dluh nebo státní dluh existuje v podobě dluhopisů, vydaných tím státem. Ty dluhopisy mohou kupovat v normálním státech i domácnosti, u nás výjimečně, že, ale jinak jsou běžně na trhu, a nebo to kupují finanční skupiny, různé banky a podobně. No a teď centrální banka má možnost operací na volném trhu. Kdyby ty dluhopisy kupovala přímo od státu, tak protože si může peníze sama natisknout, tak to se považuje za operaci, která je strašně riskantní, není košer, prostě vedlo by to k inflaci a také, kde se to tak dělalo, tak inflaci vedlo. Čili ty dluhopisy se musí prodat aukčně podle určitých pravidel a kupuje soukromé finanční skupiny. Ale teď, když už jsou ty dluhopisy tržně oceněny, čili ty finanční skupiny odhadují, jak se bude vyvíjet třeba situace v té zemi, jak se bude vyvíjet inflace, tak centrální banka může je nakoupit, dá si je do své rozvahy jakožto aktiva. Hmm. A teďka se používá u nás nástroj repo operaci, to znamená, když se ty dluhopisy přiblíží k tomu, že by měly být proplaceny, tak ona je vrátí nebo zpětně prodá podle předem dohodnutých pravidel tomu, od koho je koupila. A teď nám visí tady v této oblasti těch skoro 3 biliony korun, které jsou minimálně úročeny. Ale normálně se dříve dělali operace na volném trhu, že centrální banka koupila, ty dluhopisy dozrály a centrální banka je odepsala. Prostě tím odepsala část dluhu, protože to byla ta část dluhu země, která byla splacená s nehodnocením peněz občanů. Hmm, tak, v podstatě to je s nehodnocením, ano, peněz občanů. Čili za to znehodnocení byl snížen ten veřejný dluh. A dneska se znehodnotí naše peníze, eliminuje se dluh jiných zemí, které jsou bohatší. No to je přesně, jdeme tou cestou, která vede do pekla, protože nám ten dluh, státní dluh bude neustále narůstat, protože my ho nemůžeme umořovat v podstatě. Ale... Přitom dávno už by byl snadno pod kontrolou a je to proto, že v dnešním bezohledném světě si silnější řeší svý problémy na úkor slabších. Samozřejmě my jsme pouze kolonie a kolonie je určená k tomu, aby vyráběla peníze a vdrancovala se. Já teďka jenom vycházím z toho, co mi říkal v první řadě ekonom Karel Janko, že jenom my, stát, platí 400 miliard jde od nás ven a dalších 400, 300, 400 miliard vyvádějí ty nadnárodní korporace a zdaňují si to ve svých daňových, buď v daňových rájích, nebo u sebe. Například třeba Škodovka, taky ten zisk, ty dividendy si vyvádí ven, takže tady ty peníze nezůstávají. Oni se tady vyrobí, udělají a jdou ven. To samé, proč to neuděláme, pane docente, tak, jako to udělal Orbán, že vyhnal Mezinárodní měnový fond, který tohleto takhle dediguje, aby se ty země zadlužovaly, protože on je potřebuje zadlužené, a odlužil tu Národní banku a teďka tam mají, že ti řetězce a ty nadnárodní korporace musí
danit v místě svého podnikání a smějí vyvážet snad jenom nějaký procento z těch dividend ven, já teďka nevím, jestli 25%, ostatní musí zůstat v Maďarsku. Proč to nejde u nás? No, protože je slabá vláda. Ale ta vláda to neudělala žádná. Tak byly všechny vlády stály... Protože Orbán se rozhodl hrát vabank a místo toho, aby jsme vybudovali silnou V4, případně rozšířili o další země z toho středounijního prostoru, tak jsme se nechali mezi sebou vzájemně znepřáteli. Samozřejmě ano, protože V4 to už je jenom prázdný pojem dneska. Povedlo se to Evropské komisi, která viděla ve V4 velký nebezpečí, tak se to povedlo, Serešovi se povedlo ustanovit Čaputovou a Matoviče v Polsku. V Polsku jdou vlastní cestou a takže Maďarsko taky, takže v podstatě V4, když se scházejí, tak to je jako když se sejdou čtyři strojici na pivě, ale jinak to nemá sebe menší význam, protože už nedrží spolu, nepostupuje jednotně. To byl jeden z důvodů, proč byla taková snaha na likvidaci Fica. Ano, přesně tak. Musel být zlikvidovaný Fico. Ale stejně si, pane docente, myslím, že on byl slabý, myslím jako měkký, protože on nemusel rezignovat přece. On to mohl vydržet. Nemusel rezignovat. Ta situace byla tak, že musel. No. On ztratil podporu ve vlastní straně. To je právě ono. To je špatný. No. Tam se ta strana v podstatě rozdělila. No, protože tam spousta lidí mělo máslo na hlavě, takže byli vydíratelní. To je ono. Tak jdeme na další otázku. Dobrý večer k takzvanému koronaviru. Tady by se mělo zabránit nekontrolovatelným přeletům těch cizích vojenských letadel, které to tu rozprašují, ten chemtrails, toho nikdy nezbavíme a můžeme roušky nosit tak zběsilí. S pozdravem, píše Kamil. No, já tady na toto řeknu to velmi kulantně, na tyto otázky nejsem odborník. Ale ono se o tom chemtrails už mluvilo dokonce na těch vědeckých místech a ve vládě, dokonce prezident Zeman to zmiňoval a taky se mu nelíbilo, dokonce prohlásil, že by se to mělo aspoň o 30% snížit, jo, ty chemtrails, a je to vidět. Já jsem se dokonce, a to jsme tady u toho, pane docente, tady pan Kamil píše v podstatě, že nám ten koronavirus házejí na hlavu, ty viry, jo, ale jestliže, teď mě zajímá jedna věc, jestliže ve Velké Británii mají nový kmen koronaviru, stejně jako my tady u nás na podzim teď, to je taky nový kmen, ale měli tam zavřené hranice a ten koronavirus toho anglického typu se objevil ve Švédsku u lidí, kteří nebyli v Velké Británii, nebyli tam a nebyli nikde kromě svého města, nikdo tam nepřijel a přesto se tam objevil. V Jihoafrické republice se objevil další typ koronaviru, ale už se objevil i tady v Evropě, aniž by tam někdo z toho státu byl. Tak mi to vysvětlete, jak se sem ten virus dostane, přece nelítá letadlama, dopravníma teda. No, to se dá vysvětlit různými cestami. Já mám na to určitou svoji hypotézu, upozorňuji, že nejsem natolik odborník na virolog a na tyhle věci, ale samozřejmě on může kdekoliv mutovat, jo? Nahradit to písmenko jiným písmenkem, jak se říká. Ale on patrně tím, že je poměrně vymakaný jako organismus, tak tam dochází k tomu, co já nazývám mutační oscilace, že on mění určité sekvence v nějakém cyklu, jo? Nebo kolem nějaké, a to může tím reagovat i na nějaké vnější podmínky, třeba na to, jestli imunitní systém na některé ty mutace reaguje tak, že začíná ohrožovat i ty mutace, které předtím neohrožoval ten imunitní systém, protože on dlouho určitě v různých enklávách ve světě s námi žil a nezpůsoboval nějaké nemoci a tím se to dá vysvětlit, jo? Čili on nemutuje libovolně, on si vytvořil určitou logiku těch mutací, my bohužel o ní víme velmi málo. Ano, ono se o tom vůbec ví velmi málo. Tak teď tady jenom taková glosa, můžeme to potom okomentovat. Pane Kapale, vím, že to sem nepatří, ale
Napsal jsem pod článek na Novinkách, který se vyjádřil o dnešní vystoupení Daniela Landy ve sněmově, pouze dvě slova. Nová eurototalita. A jsem během půl minuty až do zítra úspěšně zablokován, píše Jirka z Mělníka. Takže asi mám pravdu. Tak co říkáte na tu cenzuru, pane docente? No to je dost hloupá, tady toto, jako když někdo cenzuruje, tak nechápu důvod. No ale... To je legitimní názor, který může někdo vyslovit a to horlivost cenzoru přehání. My máme... Z toho dělal srandu Hašek. My máme tady v ústavě, že cenzura je nepřípustná, ale jak si to máme vysvětlit? Je to i ukotveno v Listině základních práv a svobod. Pane docente, já se ptám, jak je možné, že paní europoslankyně Jourová věnovala na potírání takzvaných dezinformací, i když jsou to takové dezinformace, jako jsem teď tady čet, 3,5 miliardy euro. A to je přece popírání svobody slova, jednoho ze základních práv člověka, a za druhé, ona tím v podstatě dala zelenou tomu Hamáčkovu výmyslu, že budou stíhat podle předsudečné nenávisti. Předsudečnou nenávist. Jak je tohleto možné, že se tohle může stát v demokratickém státě? Jakože už dávno nejsme demokratickým státem, ale aspoň si na to hrajeme. No tak buďme rádi, že se nepopravuje za poslech Svobodného rádia. No. Hlavně Studia Beta. Ano, ano, to, co se dělalo za toho, za Hitlera. Další dotaz. Pane docente, dobrý večer. Píše Ludmila. Pane docente, co říkáte na snahy ty lidi, kteří nebudou očkovaní vakcínou proti koronaviru, dehonestovat, vyřazovat ze společnosti, to už nám rovnou můžou nechat našít na kabáty žlutou covid hvězdu, ne? No, tak jsou věci, které ani nedokážeme ovlivnit, protože jestli přijde rozhodnutí, že bez toho, aby byl člověk očkován, tak nebude moc vyjet do Chorvatska, tak si můžeme stěžovat akorát tak na lampárně hlavního nádraží, že jo? A k tomu nepochybně dojde, že jo? No, řekne se, že je to dobrovolný, každý se může nechat nebo ne a hotovo. Uvidíme, jak celá ta akce s očkováním dopadne. Já jsem před časem formuloval 4 rizika očkování, o kterých se nemluví, a jak ten vývoj pokračuje, tak se obávám, že ta rizika jsou stále větší a větší. Za prvé, za druhý, někde jsem četl, že tam, kde se očkuje Pfizerem, jako ve více tom, tak už tam je celkem po světě 3000 mrtvých. Tak nevím, no, jestli to není. Nejsou si jistý, ale tam to, ta vakcinace tím Pfizerem, ta je opravdu velmi podezřelá, že se dělá tolik jako pro prosazování této vakciny. Ale já jsem měl na mysli jiná rizika, o kterých se tolik nemluví. A teď já se dívám tady, jestli to mám někde v poznámkách, abych to nemusel začít vymýšlet znovu. Takhle. Co považuji za velký riziko? Že všichni budou spoléhat na to, že až se vakcinujeme, tak jsme z toho ven. To je obrovský riziko, protože v tu chvíli se začínáme chovat mnohem méně obezřetně a říkáme si, vakcína to vyřeší, a vlastně si to portfolio té více nákazy, těch mutací ještě zhoršíme. A čím bude horší, tím se z toho budeme hůř dostávat. Čili to je, jak jsem to nazval, riziko přílišného spoléhání na vakcinaci. Bohužel se nejenom u nás, ale jak jsme byli na Slovensku, na tom velmi podepisuje třeba i vláda, která říká, no až se ovočkujeme, tak bude všechno v pořádku. A přitom i rozumní odborníci, kteří podporují vakcinování, říkají to, takhle nemůžeme takovéhle iluze vytvářet. Tak to je první riziko. Druhé riziko je, že, a to já vidím jako velký, že my se snažíme vyprovokovat imunitní systém k reakci. No ale
to si přečte ten virus jako, že musí zrychlit svoji replikaci, protože v tom prostředí, kde se nachází, působí jeho konkurent. Hmm. Jestli je pravda, že má takovou evolučně stabilní strategii, tak my vlastně bráníme jeho sklidnění. Což tak trošku vypovídá to, co se děje dneska v Británii. Jo? Že ona se může dostat ještě do větších čísel a než by zapůsobil ten ochranný efekt vakcinace, tak mezi tím dojde k tomu, že ta vakcina přestane být z logických důvodů účinná. To je taky velký riziko. Co je hodně velký riziko, je, ono to souvisí s tím prvním, ale je to ještě trochu jiný aspekt, je to riziko upnutí se na vakcinu a následné beznaděje. Jo? Prostě lidé už takhle projevili málo trpělivosti, už projevili málo ty fulžomovské ochoty považovat něco za nepohodlý, byly to pomalu jako tragédii. A teď, se ukáže, že vakcina selhala, tak to může mít velmi devastující dopady na lidskou psychiku a na vztahy mezi lidmi a na vztah lidí ke státu a podobně. A za čtvrtý, a to je hodně velký riziko také, je riziko zneužití rozhodování o přístupu k vakcíně ke geopolitickým a komerčním hrám prostě. Jednak jsou v tom miliardy, či přesněji biliony, a jednak je to otázka prestižní, jedná se o pozici státu, o vytváření nových bloků pro dobu post-covidovou. A to může vytvořit takové eskalace mezinárodní situace, které si ani nedokážeme dneska ještě dost dobře představit. Čili toto jsou rizika, o kterých se moc nemluví a které já považuji za relevantní. Já bych k tomu dodal ještě jednu věc. Lidé, kteří si říkají, že se nechají vakcinovat a tím pádem jsou chráněni proti covidu, tak ty vyvedl nějaký epidemiolog, který říká, že to není vždycky tak, že ten covid mohou dostat, ale když budou vakcinovaní, takže to bude mít lehký průběh. Jo, to takže je takový dobrý, no. Takže tím, ale není možnost to porovnat s tím originálem, jaký průběh mi byl, kdyby nebyl vakcinování. Navíc ta vakcína má být prý dvou injekční, dvoufázová. Ano, ona je taková, no. A teď navíc, ještě musí se skladovat Pfizer. Minimálně minus 70 už se tady stalo, že to nedodrželi při převozu a museli to vyhodit. Ale hlavně nikdo neví, a to jsem taky četl od vědců, že jak dlouho ta imunita po ty vakcinaci, jestli vůbec, tak jak dlouho bude. Že to nikdo neví, že to může trvat taky jenom půl roku, nebo rok, nebo dva měsíce, nikdo to neví. Protože to je něco nového. A další věc, proč nám pro Boha Evropská komise přiřadila Pfizer, tu nejhorší z vakcín, proč my hlupáci jsme se neobrátili na třeba na Ruskou federaci a na ten Sputnik, který už vyvážejí, oni ho nestačí vyrábět, jak je zájem ve světě. A nebo když aspoň tu AstraZeneca, tu vakcínu od firmy AstraZeneca, která na té, řekl bych, novelizaci té vakcíny na ten nový virus zareagovala spoluprací právě s vědeckými laboratořemi, které vyrábějí Sputnik. A já bych se třeba tím Sputnikem oočkovat nechal. Pfizerem se oočkovat nenechám. No, asi tak, jako je to, není to dobrá situace. Není to dobrá situace. Je to zase to znedůvěry hodně tu vakcinaci. Přesně tak. A hlavně ten diktát z té Evropské komise. Budete mít Pfizera. Jo? A nemůžeme si vybrat. Máme tady pak mají ty vakcíny všechny ještě jeden obrovský nedostatek. Mm-hmm. Že se tam nesmí asi měsíc pít. No vůbec. To říkali, ano. Tak já to budu čekat, až vyvinou lepší vakcínu. Já taky. A já, mě by to teda nevadilo, protože já nepiju. A takže by mi to nevadilo. Ale máme telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. Slyšíme se? Slyšíme se dobře. Dobrý, já se chtěl něco optat, vrátil z Litomyšle. Vir přeci k tomu nemá zabít hostitele. Oni má žít, parazitovat, ale není učený k tomu, aby to hostitele zabíjel. To je přeci nesmysl. Nikdo nezabije svoji potravu. To je nějaká hloupost, ne? Ne, ty první viry musí zmutovat právě tak, aby nezabíjeli.
No, ono to je tak, že ten vírus už je tady tak dlouho, že ten základ jeho evolučně stabilní strategie, ve smyslu tedy té Nashovy evolučně stabilní strategie, tak je právě takový, aby tomu hostiteli škodil co nejméně. Možná třeba i tak, že na něj vůbec nezareaguje imunitní systém. Čili on se replikuje, ale replikuje se obezřetně, napadá třeba buňky, které by i bez tak umřely, jo, čili a na úmrtí takovýchto buněk imunitní systém nereaguje. To je základ té evoluční strategie. A teď se objeví mutace, která chce obsadit větší kus toho replikačního prostoru. Já to vždycky uvádím na tom příkladu té pastviny. Jo? Někdo, kdo chce mít více obcí a nastříhat více vlny. Když předtím bylo domluveno, že každý bude mít 10 oveček a on si pořídí 20 nebo 30. To je právě to, co zkoumala ta Estrém. A teď jde o to, jak se tomu bránit. No a ten virus nemá možnost vzít hůlku a vyprášit kožich tomu, kdo porušil pravidla. On má jedinou možnost. Zrychlit svoji vlastní replikaci. To když udělá, tak samozřejmě ohrožuje toho nositele. A projeví se to jako nebezpečná fáze epidemie. Ale současně ten virus v sobě má za tu dlouhou evoluci zabudováno přirozenou tendenci ke sklidňování. Jenomže ten virus nepočítal, nebo ty mechanismy přirozeného výběru nepočítali s tím, že dojde k takové obrovské koncentraci globálních styků, k takové intenzitě vazeb, kdy on by se sklidnil, vyslal signál, ale mezi tím se objeví další parazitní mutace, která jako zrychlila. A teď on si zase musí takhle bránit, takže on se nám nesklidňuje tak, jak by měl, spíše jenom někde a my navíc ještě toto období neumíme využít, protože my to řekneme, no už se projevil úspěch našich opatření. Prdlačky švagrová, projevilo se to, že se část té nákazy dostala do stavu sklidnění. A my místo toho, aby jsme toho racionálně využili, tak říkáme, a teď už si můžeme dovolit všechno a vytvoříme ještě horší portfolio více nákazy, než bylo předtím. Nevím, jestli jsem to vysvětlil dostatečně srozumitelně. No, dostatečně, děkuji vám teda. Jo, děkuji, naschle. Naschledanou. Tak já se podívám na další SMSku. Dobrý večer. Ráda bych slyšela názor na to, co brání naší vládě použít logických nápadů pana Okamury, jak napodobit ostatní zatím Evropské unie, státy zatím Evropské unie a nepřicházet o peníze. Dále, proč už dávno nevědí občané České republiky přesně, co je chemtrails, proč nás kropí, kdo to dělá a jakého jsou chemického složení. Děkuji, Emča. No já zase řeknu, že opravdu na tyhle otázky nejsou specialista. A ty nápady pana Okamury, jak napodobit ostatní státy, tak v podstatě tam se jednalo spíš o to, že on, než aby se stát šíleně zadlužoval, tak navrhoval opatření, úsporná opatření, jako třeba odložit nebo zrušit zbytečné tendry na nákup pro armádu, což je téměř 50-60 miliard korun, přestat platit neziskovky a takovýhle. Oni tam dali celkem několik pozměňovacích návrhů na to, aby jak ušetřit, ale ta koalice jim to všechno smetla ze stolu. No nejenom koalice, ale i opozice, ta takzvaně demokratická. No tak to je samozřejmě. Sluhové cizí moci. Ano, to jsou sluhové. A my máme dva politické úkoly. Nesmyslně zbrojit a podporovat pátou kolonu v podobě neziskovek. Ano, stejně tak. Tam SPD opakovaně dalo návrh na přijetí zákona, ne na zákon, nebo na takový ostrý zákon, jako je třeba zákon FARA, nebo jaký mají v Ruské federaci, nebo v Izraeli třeba, ale už i v Maďarsku. A oni chtěli jenom, pane docente, aby všechny neziskovky museli zveřejňovat peníze přišedší ze zahraničí. Jenom zveřejňovat. I to jim zakázali, ten zákon přijmout. Samozřejmě, no. Pátá kolona podporovaná tím současným establishmentem. Tak mám tady další dotaz. Dobrý večer.
Pane docente, moc by mě zajímalo, jak to vlastně s těmi finance České republiky nakonec dopadne. Jestliže tady bude třetí, čtvrtá, pátá vlna covidu, jak někteří straší, tak si budeme tisknout peníze pořád dál a dál, ztratí cenu a přijdeme do situace, jako je Řecko nebo Itálie, tedy ke krachu, ptá se posluchač Filip ze středních Čech. No to nebezpečí zase tolik nehrozí, protože ten koronavirus v podstatě uchoval na téměř původní úrovni stranu nabídky, čili produkci, zemědělství třeba nebylo vůbec postiženo, firmy minimálně a jenom oblast cestovního ruchu a pohostinství, tak ta dost utrpěla, ubytovacích služeb a podobně, že jo. Ale omezil příjmy z řady důvodů, čili stlačil poptávku. A v této situaci by mohla centrální banka klidně vytisknout podstatně více peněz, aby se dostali potřebným, aby mohly ty firmy, které mají perspektivu fungovat dále, překlenout toto období a inflace nehrozí. A část toho dluhu, jak já říkám, by se dala monetizovat tím způsobem, jak jsem popsal. Čili makroekonomicky ta situace není bezvýchodná. Bezvýchodná, nebo ne bezvýchodná, ale konfliktní a složitá je, že se budou, my jsme docela dobrá dojná kráva zatím, silnější se budou snažit řešit problémy na náš účet. A když se nedokážeme domluvit vnitřně na tom, jak tomu čelit, no tak pak jsme hrozně zranitelní. Já jenom řeknu, že jsem četl, že jenom za prosinec skončilo díky koronaviru 14 tisíc OSVČ, kteří byli funkční více jak 10 let. To znamená, že to byli řemeslníci, prodavači, obchodníci, čeští, malí, a ty neustáli ten tlak, protože ty peníze, které dostává od státu, tak nejsou pro všechny. A navíc některé ty subjekty tam uvedly něco špatně, jsem četl, a musí to vracet i z penále. Takže já to vidím tady na vlastní oči, že se tady už takové malé krámky, které ty lidé, které ti lidé využívali, aby nemuseli chodit do těch supermarketů. Byl to krámek s dětskými oblečením, s dětským oblečením, boty, měli pro děti úplně všechno, od kočárků až po oblíkání teenagerů, tak je výprodej, je v likvidaci zásluhou koronaviru. A přitom no, ta četnost těch návštěv v tom krámku, tak tam nebyla taková jako v těch supermarketech. K tomu nepochybně dojde, spláčou i ti, co drželi nenažraně vysoký nájemný, který se nedá ustát v případě, že nemám zdroj příjmu jako podnikatel, takže pak patrně dojde k výraznému poklesu nájemních prostor. Teď se hraje ještě svoji roli jedna věc, ten koronavirus tady možná bude dost dlouho, takže lidé se začnou naučit využívat internetové obchody, takže tam dojde k velké strukturální proměně, ale ono se s tím nedá nic dělat, protože tak se ekonomika vyvíjí. Jo? Vzpomeňte si na tu písničku, mládí jsem se učil hrobařem. No. Mm-hmm. Tak jsem vyučil dobrýmu řemeslu zakopávat mrtvoly a oni vymysleli kremaci. Že jo? U dědeček i babička byli ve spolku přátel žehu. A měl po žížalkách, že jo, ten, kdo se naučil. Samozřejmě máme na mysli jiné věci, těsnopis, že jo, všechny holčičky na středních ekonomických školách se kdysi dávno učili těsnopis a byla to Nobel vzdělání. Ano, já si to pamatuju, ano. Tam i kluci a dělali velmi rozumně, protože se hnedka dostal do štábu nějakého vysokého manažera, že jo, a o tam se kariéra dělala lepší, než když přišel s diplomem vysoké ekonomické. No a najednou byly diktafony a kromě parlamentu si to mohli strčit všichni za klobouk. Já vám řeknu příklad toho, jak by ty malé krámky mohly být otevřené. Podle té vládního nařízení jsou povoleny otevřené
ty železářství, ty domácí potřeby, takový, co lidi potřebují pro domácnosti. Tady u nás je takový krámek hodně hojně navštěvovaný, protože aby lidi kvůli tomu nemuseli jezdit až na chladno. A oni tam udělali opatření velice účinné. Tam mají zavřené dveře automaticky a ten zákazník tam přijde, zazvoní a oni tam pustí jenom tolik zákazníků, aby se jednomu zákazníkovi mohl věnovat jeden prodavač. Těch prodavačů jsou tam tři. To znamená, každý ten prodavač si toho zákazníka veme do jiného koutu, tam spolu komunikují, co potřebují. Ti ostatní musí čekat. Proč by se toto nemohlo udělat, takovéto opatření, a to není nařízení, to si udělali sami. A v rámci ochrany svého zdraví, musí se tam chodit v rouškách, sami mají taky roušky, oni nemají roušky, mají respirátory dokonce. No a samozřejmě navíc v těch malých krámcích zpravidla kupují lidé ze sousedství. Tak. Dávno si mohli dát to nejatraktivnější zboží jenom jako vystavit do výkladu s tím, že na zavolání na toto číslo nebo na tuto internetovou adresu, tak vám ho doručíme domů, že jo, a podobně. Prostě u většiny těch to šlo a někteří to využívají. Tam taky záleželo, jak se k tomu kdo postavil. Ale právě, jestliže tady je to dětské oblečení a dostane to zákazem od vlády, tak může vymýšlet, co chce. Ti lidé tam... Ne, já to dětské oblečení můžu dopravit domů, zejména před Vánocemi. Už se, pane doktorte, já jsem včera hovořil s jedním mým známým, jehož žena si koupila nějaké oblečení po internetu a bylo to číslo úplně nesouhlasilo, teda ono bylo stejné, ale tento velikost nesouhlasila, takže to musela jít na poštu vrátit, zase čekala frontu na té poště, objednala si teda větší číslo, taky zase poslali moc veliký. A právě kdyby šla do toho malého krámku, vyzkoušela by si to, no, tak tam bude jednou. Ale to je zase právě, na to měli ty malé krámky reagovat tím, že řekli, že to vyzkouší, že to doručej v danou hodinu a vyzkoušej to za přítomností, jo? Tím mohli mít konkurenční výhodu. Mně spíš vadí to, dvě věci mě vadí, že oni musí mít zavřeno. Vláda věděla, že nahrává supermarketům, který měli plný sortimenty věcí, které nespadaly pod ta omezení. Takže tím válcovali ty prodejny šatů a technických nářadí a podobně, keramiky a podobně, protože to nezapáskovali. Přitom mohli tu část produkce zapáskovat a vyřadit s pokladem. Teď už to je, pochopitelně. A když jsem to tehdy navrhoval, tak ti největší křiklouni, kteří oplakávali ty malé obchůdky, mě nazvali totalitářem, že chci ještě tohle omezit. Přitom to bylo jednoznačně na ochranu těch menších. No. Takže ono, jako někdy lidé reagují, že nejsou schopni přemýšlet, cokoliv se rozhodne, je špatný. A já mám tak tolik negativních zkušeností s lidskou hloupostí, že mě to opravdu hodně překvapilo, že to může v takovém rozsahu. V naší zemi, na kterou jsem hrdej, tak že to může v takovém rozsahu být. Ale my máme tu též zkušenost. Já jsem zrovna dneska musel dávat do spamu dva nenávistné maily. Jo, to je velice často. Já už to ani nečtu. Jakmile přeštu jenom první nadávky, tak to okamžitě dávám do spamu a mažu, protože nemá cenu se s těma lidma bavit. Ale mám tady ještě jeden dotaz a to dobrý večer. Pane docente, měl bych na vás dotaz, který se netýká financí, ale týká se Spojených států. Myslíte si, že se podaří prezidentu Trumpovi prokázat podvody natolik, aby byly neuznané volby a opakovaly se, anebo aby byl uznán jako prezident? Jak to vidíte? Ptá se posluchač František z Moravy. Jestli to mohu říct jako svůj osobní názor, ano, svůj tak osobní jsem názor. Tomu dost skeptický. Prostě ta globální moc, ten deep state jsou strašně mocný a jsou schopni prosazovat svoje cíle velmi drsnými způsoby, i pokud se týká vydírání klíčových osob a podobně. Čili ta šance není příliš velká, ale Amerika už bude vždycky žít s tím, že
část, a možná to bude většina Ameriky, to bude považovat za podvod, který na nich byl učiněn, a bude a priori vidět současnou administrativu, teda tu Bidenovu administrativu, jako zločineckou a dosazenou a okupační, a část to bude považovat za svoji vládu, jo? Za svoji administrativu. To už v těch Spojených státech nikdo nezmění. Tam už se ten vývoj bude odehrávat tímto způsobem. Samozřejmě i z dopady na vztahy mezi jednotlivými státy, na truci, které si budou dělat mezi federální vládou a unijními státy, na vývoj, ke kterému bude docházet v silových složkách a podobně. Já teda mám stejný názor jako vy, už jsem to tady i říkal, že ten Deep State má peníze, všechny mainstreamová média, a dokáže jít přes mrtvoly, už jsou tam dva mrtví, takže teda jako známější, takže já se také domnívám, že ten Biden to bude inaugurován. Ale co to znamená pro nás? Já jsem osobně, a to je můj další dotaz, myslíte si, že tam vydrží, anebo že velice rychle abdikuje kvůli zdravotnímu stavu, aby se mohla ty administrativy ujmout Kamala Harrison, která stejně to bude řídit za Bidena? Ne, oni ji budou řídit, ale já myslím, že se tam budou snažit Bidena udržet co nejdéle. Myslíte? Já myslím, že podle ústavy... Ne, ta ženská není schopná řídit nic, samozřejmě. No, ale může tady rozhodovat to, co ji právě nařídějí. No, to je jediná otázka, jediný, z čeho mám trochu obavy, aby to někdo nehnal až do globálního válečného konfliktu. Tak, a z toho já mám právě... Ta administrativa bude neúspěšná a vnitřní problémy se může pokusit řešit vnější expanzi. Tak a z toho já právě mám strach, a z toho, to proto se domnívám, že tam bude nasazená ta Harrisová, protože ta poslouchá, ona je hloupá, tak ta poslouchá jak hodinky, a že je bezskrupulózní, to jsme viděli, a už teď prohlašuje, že s Ruskou federací se nedá mluvit jako s obchodním partnerem, jak prosazoval Trump, ale je to zavilej nepřítel a musí se zničit. Takže z toho já mám strach. Kvůli tomu bych přál, aby Trump to vyhrál. No, ale bohužel nevěřím tomu už. Tak, máme 21. hodinu. Pane docente, ještě jednou vám přeju do toho, protože to bylo poprvé, co jsme se dneska slyšeli po novém roce, tak do toho zbytku letošního roku vám přeju hodně zdraví, úspěchů, zážitků v přírodě, no a zase někdy naslyšenou. Já všem přeju hodně vytrvalosti, zejména těm, co vytrvali poslouchat až doteď, tak by to měli zvládnout, a moc si toho vážím, že jsem byl jeden z prvních, jak jste říkal, první. Komu jste dal prostor, tak to je pro mě velká pocta. Děkuju. Takže dneska už jenom dobrou noc a já se zase za čas ozvu, ano? Ano. Tak, vážení přátelé, to bylo ze studia Beta dneska všechno. Já se s vámi loučím a předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia a potom už vám přeju klidnou dobrou noc.